Stanley. A pojď, dokud nepije. A pojď. První křižovatka. Lyžaři! Jako chůry byste se natřela. Já budu zůstat. No, byste se hraneří. To má zrovna kasa. Je mě kožená. Je to záběr, podržte pořádně. Tak to. No a? Je všechno zaplý. Kam běž? Tady. Děkuji. Ale nebo? Filmové studio. Musíte se držet. Musíte se držet, no. Musíte se a pravá, levá. Pravá, levá, pravá. Jo, tak. Pravá. Práška, pozor! Teda, ať nezajedete do rybníka. Dobrý! Pode mnou to vrzalo teda.
pičo. Pozor, stůjte, oběhnu vás. Oběhnu vás, vydržte. Mám vás. To nevím. Pět! No. A co pan domácí, je doma? Ještě.
Ty jsi zdravá. Ano. Taky odkládáš, vidím. Přepadl. Hurá, vyhráli jsme. Byl to pořádný kopec. Dole vadem, tam. Ještě to jabko. Tahni. Ani tady je odpozera. Mávej, milý, mávej. Jdeš na YouTube, chyba. Skoro. Skoro. Trošku se usmívat, jo, jakože vás to baví ještě stále. Jsme svěží. Já si dám teda. Jsem ti dala málo tady, že? Ne, to stačí. To jako, je dobrá. Ta je asi dobrá, je asi dobrá. Jo, to ti to sluší. Nemáš mokrivá usádka? Vidíš to, dělám to, jak se to říká. Když se sám fotíš. No, to je to. No. Jo, teď potom tady. Poté máme už druhou štampodlu selfiečko. Dneska. Selfie, máme selfie. Selfiečko, ano. Sluší ti to. Malová. Není vidět. Já nevím, kolik je další. 43. Jsi dát svůj čočku. Já jsem nebyl plná. No, já nebyl jen nohy. Ne, to není to. To není to. Co? To je to tady. Pardon. Jo, pohoda. Jsi šlápla. Já si opozil tě preči, no. A tak vás po rouce zdravíme teda. Vůbec není, my jsme zapomněli na cukr. Já to nepřibarem, si dneska jsme figurovat. Jo. Co máš? Čajček? Kafičko dokonce, jej, ale bez cukru vám bude, ti nebude chutnat. Bez cukru, jo. No, to ti nebude chutnat. Nemáme tady cukru, já mám to nevím, že na co? Jo, někdo chce? Máš teda zívko? Mlíko nemáte, kozu jste nepodojili. Ale koza tady byla jedno. Ale to byl kozem, myslím. A ta děvčica taky šla pochod dneska. Kozel, Matěj. Kozel. A vám se párečky byly, jo. Koza jim zabřezla v Čiledoji. Já si dám. Koupem, ty jsi na řadě. Já to si jim dopíšu. Tam ještě je. Se, to je maso, poslední medovina. Ještě na rozhledně teda a bude konec. Dneska má ještě, ty to nemůžou unést. Já to mám čaj, ale to mají melko. Nás tam není ani, já jsem si 250, ale 300 už je. Thank you.
Tady vlevo je vchod do těch podzemních chodeb. Tady. Aha. Tady ten, to průčelí tady takový, no. Tak já jste si takhle měli no, šest, no, no. A je to velký? No dlouhý a úzký. A bez elektriky. No. Je z dob nějaké husické chválek? Co já vím. Tady můžete jít na rozhlednu, tady nahoru. To je hustý. Ta Jiřina, jest to vyleze. Karel, ta Jiřina, jest to vyleze, tak... Toto jsem přesně čekal. Přesně. Tak jako nemusíte ani sem, ale pak nedostanete chleba ze sádla. Ano, já jsem pro. Ne, zvídavý. Tady plačeš na špatným hrobě. No, ne? To, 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 to není dvacítka, kolik to je? Dostanu chleba, tak ať ho nechaj. Je, trasy jsou to, trasy jsou jako orientační. Jo, ale hodně, to je opět, když se pletli opět kilometrů. Já musím něco měnit to zažití. Tak a kudy teda teď? No, a to je důle, po cestě to uvidíte. Po zelené, jo. No, ještě nahoru, ne? Na rozhlednu, to je povinnost. Dvakrát. Nejdu. Ale tam je překvapení. To je překvapení. Kde se? Pojď nahoru. Co? Pojď si dolů. Nelezeš? Je, je, je. Ale taky mě slavte, to se mi jak chtěl. Já se zdíkal, se zdíval. Já se vidím to. Vidíš můj? Holky, make-up, spravit make-up, jo, úsměv. Ale podívej, to je to, co to bylo, ale z toho. To bylo od toho ranče. To není daleko, no to nejde od toho dále.